Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show? Klepavka. Máte představu, na co se vás Jan Kraus bude ptát? Chtěl jsem mít, pak jsem si řekl, že radši nebudu mít, protože pak by mě to mohlo rozhodit. A on to stejně asi rozhodí. Takže radši ne. O čem mluvit nechcete? Já to neřeknu, jinak vy mu to pak ukážete. Tak. No a máte téma, o kterém byste chtěl mluvit? Třeba pozvat diváky na něco? Ne? Tak asi to jsou nějaký projekty, který točím, ale tak to tak jako doufám, ale ono to asi není zase tak zábavný. Podle mě se jako dostaneme k něčemu zábavnějšímu, takže. A kdybyste si role vyměnil s panem Krausem, na co byste se zeptali jeho? Co bych se zeptal? Tak to je těžká otázka. Už vám to odpověď za chvilku. Bych se zeptal, jestli by mi zahrál mým přijímačkovým FOMO-filmu. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trém? Takovou zdravou? Možná ne, a trošku jo, ale snažím se to potlačit. Dostal jsem od mý agentky čokoládu na uklidnění a ta cítím, jak začíná působit pomalu, ale jistě, takže to tam je. Já vám děkuju, ať se večer vydaří. Děkuju. A děkuju za odpověď. Díky moc.